Tak vyražte do Pardálova výběhu právě teď. Jo, už to začíná. No a naše zraky se samozřejmě upírají k tomuhle tomu dámskému výkonu. Dobrý. Jak už jsem dnes říkal, tak je to teprve druhý čistě holčičí tým, který probíhá v Pardálově. Zvláštní shoda náhod je ta, že tým, který běžel jako první, byl složen ze dvou dívek, které přijeli sem do Pardálova. Až tady si našli vlastně třetí kolegyni, která s nima... A to bylo cvičení, jak je přijdu. Jo. Už ji nemáme. Nevadí, pojď bavit se mnou, bavit s ní. Nevím, snad to dá. Já jdu dolů, když tak to... Jo. Hezký, hezký. Dobrý. Pojď. Ne, ty jo, fuck off. Já jsem ztrhnila. Podpusťte tyhle tři soutěžící pořádně potleskem. Tři kreacie se vrací opět na start. Druhé kuchy. Můžu kousek, abych jí když tak chytala. Díky moc. A napnout ruce, napnout nohy, napni nohy. Tak, a nohy napni. Natáhni ruce, Merka ti pomůže. To zvládnete. Já bych taky nemůžu. Bohužel, některé tvary jí táhnou tak silně do sítě, že by možná stalo za to... A napni nohy, napni ruce dopředu, tak to je ono, to je ono. Pojď ještě jednou a už si chytím, já už ti pomůžu tady. Pojď, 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 pojď. Počkej. Jo, dobrý, dobrý, super. Dobrý. Dobře. Dobrý. Jo, to je. Jak se to nazví? Zvuk ještě dalším dvěma. Tak, to je. Workout se vlastně. Ne, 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 ne,
Já mám pocit, že to musí ujet. Super! Jste nejlepší, dík. To dáš na ty, neboj se. Bohužel, ale těsně. A opět hrana. Snad se podaří při třetím výstřelu. Ano, je to tam. Je to tam, barva odladěná. A pozor, tady dámy silně získávají. Cena sekundy. A pozor, ale na naší láhev, ano. Nemusíme ji hned prostřelit. Bohužel těsně vedle. To byla hrana, ale blížíme se. Tak tady je třeba dávat pozor. Chytačka nám startuje ze žlutého pásu. Ze žlutého pásu je třeba startovat, jinak nemůžeme pokus uznat. Možná trošku vejš, a ne tolik do dálky. Tak zdá se, že se zadařilo odladit barvu. A teď uvidíme, jak budou holky startovací práce. To oni nevlezou. Rukavice vlastně už nepotřebuje. Uvidíme, jak se holkám podaří vyšplhat z hůru na to lahvové pivo Pardala, které tady mají připravené za odměnu na závěr celé trati. A my se mi tam dostali nohy. Tak v tuhle chvíli...
se tento. Zdá být lehkou nevýhodou na sukně, kterou mají na sobě. Ale já myslím, že to holky zvládnou. Máš čas. Mě nic nejde. Pohodě. Jde, je to super, jsi skvělá. A bez problému dají i tuhle poslední překážku. Tady je důležitý se tulit k tomu pivu, nevystrkovat příliš zadečky. Tak nohy, nohy. Pardal je totiž odpivo, tam se žádný zdrobnění netolerujou. Nádherný odtroubený druhý pivo Pardala. No a teď už nám chybí jenom třetí výstup. To udělám, já to udělám. Děkuju, děkuju. Natálie nám odtroubí poslední lahvové pivo a pak už dámy stačí jen zmáčknout to červené tlačítko, které zastaví čas na časomíře, která vám měří čas vašeho výkonu. Na Balkáska, jak se snaží. Zatím velmi slušný výkon, ano, holky si tady možná by bylo lepší, my to za krajem, to by mi chytu ve prostřed. Kam strčit nohu, kam strčit ruku. Na ty pojď asi tady vpravo, tam je víc chytu. Nádherná práce. Pod kolenem máš. Pod levým kolem, pojď. To dáš. Tak Natálie, pojď. To dáš. Zatni zuby. To dáš, už ti chybí jenom pár skutků k tomu, aby si se dostala k tomu klaxonu. Pozor, přitiskni zase, páne, hezky k pilu. Je to tam, ano. Byla to úžasná práce, hlavně Ondřeje a Miloše. Ona se bude ještě slíkat. Tak teď už stačí jenom stlačit to červené tlačítko. Rychle to nemusíš sundávat, můžeš s tím, jasně. Ber to jako doplněk. Je to tam 13 minut, 55 sekund, nádherný výkon tohle dámského týmu.